Slavia v pátek vstupuje do ligy zápasem s Baníkem. S čím tam do toho půjdete, do zápasu? Tak rozhodně chceme předvést vítězný start. Myslím, že tím, jak je i tým složený, máme hodně mladých kluků, tak pro celou sezonu by bylo velice důležité, aby jsme nebyli od začátku pod tlakem a aby mladým klukům kolem mě narostly křídla a pak jsme schopni porazit každýho. V uvozovkách nad vámi budeme patronát Pepe Vicán, který je v jeho podpise na dresu. Co na to říkáš? Tak doufám, že nám přinese štěstí a že budeme dávat hodně gólů, což je náš cíl a k tomu samozřejmě není nikdo povolanější než Pepe Vicán. Do sezóny vstupuje taky slavistická mládež. S jakými cíly do ní jde z pohledu manažera mládeže? Tak samozřejmě bych chtěl zase vylepšit pár detailů a ještě trošku více tomu zase věnovat. A největší cíl je prostě vychovat nějakého hráče, který by případně i z dorostu mohl přímo do Ačka a nemusel ani do juniorky. To je určitě můj cíl v téhle roli a nebudu proti, když se nám bude dařit i výsledkově, ale úplně prvořadé to samozřejmě není. Na druhou stranu, když budeme hrát dobře, tak výsledky v podstatě přijdou. Chceme hrát ofenzivně, chceme, aby kluci pracovali dobře s balonem a aby se stali ještě vyspělejším týmem a každý osobně, aby byl vyspělejší a na to se chci zaměřit, hlavně právě v té 19. a nejdůležitějším věku dorosteneckým, kde už v podstatě trošku můžou hrát takový mužský fotbal, takže to bych chtěl trošku zlepšit, aby jsme nabídli už těmhle klukům ještě lepší servis a aby byli víc připraveni na ten přechod do mužského fotbalu. Vlastně k 19. přišel Martin Pouska z A týmu a šéf trenérem brankářů v dorostu bude Martin Vaniak. Vítáš tyhle změny? Tak jsou to změny, samozřejmě jdou k A týmu a právě o tom, co jsem mluvil, ta koncepce, tak se to nabízí. Měli by těm klukům pomoct, navíc je tam ještě jeden asistent, kromě Jardy Knipla, Adam Petrouš, takže všechny tyhle změny k tomu směřují. Ale rozhodně i ty mladší jsou velice důležitý, protože jak přijdou připravení do týmu staršího dorostu, tak pak od toho se můžeme odrazit, takže všechny trenéry si moc vážím a myslím si, že za ten rok, co jsem tady, jsem poznal, že odvádí skvělou práci a vlastně pracujeme na takovém vyladění ještě nějakých prostě drobností a už i v přípravkách můžu říct, že jsem velice spokojený, jak pracujeme. Každýho týmu máme 3 trenéry, se skvěle věnují atletického prostě gymnastiku, takže myslím si, že Slavie jako mládež má hodně co nabídnout a myslím, že není lepší klub na to, aby si vybrali děti pro to, aby hráli skvěle fotbal, jak přijít do Slavie.